Čau, zdraví tě Práža a vítám tě u nového videa. Dneska se podíváme na novou posilu Manchester United do středu zálohy, která bude mít velký vliv na pozici Pogby, ale také celkový herní styl Mourinhova týmu. Ukážeme si, jakým stylem by mohl hrát v příští sezóně Manchester United, jak se nová posila začlení do týmu Mourinha, jaký jsou jeho základní charakteristiky, v čem vyniká, zároveň, jak už jsem říkal, co to bude znamenat nejenom pro Pogbu, ale taky pro Matiče a ostatní hráče. By the way, dole pod videem máš tlačítko odběr, tak na něj klikni a hned vedle ní máš zvoneček, tak zazvoň pořádně i na něj, ať už ti neuteče žádný fotbalový video, protože blíží se mistrovství světa, jsou přestupy a teďka se pojedou hodně velký bomby, tak to čekuj, ať ti nic neuteče. Pokusíme se daily. Mourinho si vybral brazilského záložníka Freda, kterého vykoupil ze Shakhtaru za více než slušných 60 milionů euro. Na první pohled je to možná přestřelená cena, no, co si budeme povídat, ona je dost možná přestřelená i na druhý pohled. A upřímně jsem na Freda zvědavý, protože jsem ho viděl pouze několikrát v Lize mistrů, takže o něm nemám úplně detailní přehled a nechci tady machrovat, v čem konkrétně bude nejlepší a bude fantastický a tak dále, ale znám ho z Ligy mistrů, takže mám o něm nějaký základní informace a vím, jaký jsou charakteristiky a důvody tohohle přestupu. Typově je Fred něco mezi Matičem a Pogbou, což pro United znamená jediné. Konečně se může přejít na rozestavení 4-3-3, po kterému jsem volal většinu minulé sezóny. Extrémně důležitý přestup, za mě. Osobně extrémně důležitý přestup pro Paula Pogbu. Teď věřím, že to pro něj může být zlomová sezóna a právě Fred by mohl být tím hráčem, který k tomuhle Pogbovi pomůže. Takže páni, k Pogbovi se během videa ještě vrátíme, ale teď se pojďme podívat na pár faktů o Fredovi. Je mu 25 let. Stal se 7. Brazilcem, který přestoupil do United. Do Shakhtaru byl koupený jako náhrada za Fernandinha, současného defenzivního záložníka Manchester City. Na Ukrajině hrál 5 let. V roce 2015 dostal roční zákaz fotbalu, když byl pozitivně testován na látku, kterou stejně nikdo z nás nezná, takže nebudu to tady rozebírat, sám nevím, co to je za látku, vy to taky nevíte, prostě dostal roční zákaz za nějakou podpůrnou látku, kterou nemůže používat. Decid. A v neposlední řadě stál 60 milionů euro, včetně bonusů. Ona, ta částka byla někde kolem 45, 50, plus bonusy se to může vyšplhat až na 60, ale prostě 60 zní fajn. Co se týče jeho herního stylu, je to kreativní střední záložník, který je ovšem pozičně disciplinovaný a nemá problém ani s pozicí klasického defenzivního záložníka. Konečně tedy hráč, který je pozičně na tom už hodně kvalitně, hraje disciplinovaně, na rozdíl od Paula Pogby, a zároveň je kreativní, na rozdíl od pana Fellainiho. Tím pomůže vyniknout Pogbovi a zároveň umožní odchod Fellainimu, který sice byl platný na poslední minuty, ale od začátku utkání to většinou byla prostě tragédia, nedalo se na ten fotbal prostě dívat, nedalo. Byly to jenom nákupy na Fellainiho a já osobně jsem více než spokojený s tím, že přichází hráč, který je kvalitní s míčem na noze. Jo, protože vidět v jedné sestavě Jonese, Smallinga a Fellainiho, tak to byla prostě reklama na fotbal 50 let zpátky. Jo, takže jsem rád ve zkratce, že přichází kreativní hráč, který je silný s míčem na noze a dokáže pomoct United hrát hezčí fotbal. Co to ale znamená pro celý kádr United? Pokud vše dobře dopadne, podle plánu, a Fred se chytne, bude to znamenat přechod na 4-3-3. Ve složení záložního trojlístku Matič, Pogba a nově příchozí Fred. Což by mělo znamenat dokonale vyváženou záložní řadu. Ale jak říkám, je to za předpokladu, že se Fred chytí. Ano. Pokud ano, bude to skvělý. Ostatní hráči jsou diskutabilní a já jsem ve videu vybral ideální sestavu podle mě, která je z mého pohledu ideální, takže v realitě může být například Alexis vlevo a Rashford vpravo, případně to může být ovlivněný nějakým dalším příchodem, pokud by přišel třeba někdo na beka nebo na stopera, jo, prostě může se to ovlivnit nějakým způsobem, ale tohle je z momentálních hráčů moje ideální sestava, jak bych si přál, aby ta sestava vypadala a pravděpodobně i mohla být. Druhým důležitým bodem je fakt,
že se zmenší závislost na Pogbovi. Protože pokud v letošní sezóně, respektive v té uplynulé, Pogba chyběl, hra vypadala naprosto katastrofálně. Fakt se na to nedalo dívat a pokud nahradíte kreativního Pogbu Fellainem, je jasně, že se na to nedá se prostě na to potom dívat. To je jasný. Ale stejně tak McTominay není kreativní. Jsou to dobří záložníci, ale hráči spíš na nějaký rozšířený kádru v případě Herrery a McTominay ještě potřebuje vyrůst. Je to dobrý hráč, ale do širšího kádru, ne do základní sestavy a chybí mu kreativita Pogby, takže byl obrovský rozdíl, pokud Pogba hrál a nehrál. Teď s Fredem už bude možné ale přejít na rozestavení 4-2-3-1 bez Pogby, což, jak už jsem říkal, Fred dokáže hrát toho defenzivního záložníka, takže pokud nebude Pogba na hřišti, může hrát on společně s Matičem a do hry přijde jeden ofenzivnější záložník. Klidně to může být tak, že se Alexis přesune do prostředek, můžete vidět na grafice a Rashford půjde doprava. Jo, těch variant je tam několik, případně se může hrát klidně na dva útočníky. Je tam fakt těch variant je spoustu, ale vybral jsem tuhle 4-2-3-1, která je z mýho pohledu jako druhá nejideálnější. Každopádně, Fred přichází z Ukrajiny, nikdy nehrál ve velkoklubu, stál opravdu hodně peněz, což na něj samozřejmě vytvoří větší tlak, a je otázka, jestli se dokáže chytit. Podle referencí vypadá kvalitně, o tom žádná. Ale vzhledem k tomu, že ho nemám osobně detailně nasledovanýho, tak nechci dělat úplně závěry a počkám si na první zápasy, kde se trochu ukáže. Jak jsem říkal, co jsem viděl třeba proti Manchesteru City v Lize mistrů, líbil se mi. Díval jsem se teďka nedávno i na záznam jeho akcí, díval jsem se na nějaké věci na YouTube, ale na YouTube moc nedávám na ty sestřihy. Jo, ty sestřihy vám toho tolik neukážou, protože tam se zkrátka dá sestříhat cokoliv. Ale líbí se mi sestřihy, ve kterých vidíte celý zápas jednoho hráče. Viděl jsem proti City, udělal tam několik chyb, ale zároveň si dokázal několikrát poradit i s míčem na malém prostoru, takže vypadá více než solidně. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, video sdílej a hoď tam odběr, ať už ti neuteče žádné fotbalové video. A by the way, nezapomeň sledovat ani můj osobní účet Práže Originál, protože jedeme tam FIFU, jedeme tam kvízy, jedeme tam videa ze hřiště. Tak to sleduj a zatím čau.